Ahoj, tady Petr zvenku s dětmi. Když jsme začínali cestovat s karavanem, tak jsme měli trošku obavy a vedlo nás to k tomu, že teď všem z vás, který taky začínáte, zhrneme nějaký postřehy a praktické tipy. První věc, který jsme si všimli, byl obrovský rozdíl v komfortu cestování i v té bezpečnosti, když jsme začali jezdit s trošku silnějším a těžším autem než na začátku. Ten přívěs Adria, který vlastníme, má zhruba 2 tuny, je to asi 1800 kg prázdnej. A jezdili jsme se Šaranem, který měl zhruba podobnou váhu, 1850 zhruba. Teď máme Tuarega, který má o půl tuny víc a to auto se opravdu chová mnohem stabilněji, bezpečněji a taky má přebytek výkonu, takže v táhlým dlouhým kopci o tom přívěsu skoro nevíte. Co je ale nejdůležitější, tak třeba na dálnicích, jako jsem teď, když zafouká ze strany vítr a navíc předjíždíte zrovna pomalý kamion, tak to auto se nijak nešije, nijak nehoupe a drží se, vlastně o tom nevíte, chová se stabilně. Druhá důležitá věc, na kterou jsem na začátku taky úplně nedbal a přitom to dělá velký rozdíl v komfortu a v bezpečnosti, je důkladně nafouknout všechna kola té jízdní soupravy, to znamená přívěs i toho vozu, a nezapomenout na to, co si musíte vyhledat v příručce ke svému vozidlu, že ty zadní kola je potřeba nafouknout na nějakou tu maximální hodnotu. U nás s přívěsem zadní kola hustím standardně na 2,6 barů a ve chvíli, kdy mám přívěs, tak na 3 bary. Tam ten rozdíl je skoro půl baru na každý to kolo. A je to poznat, protože zase to auto je mnohem bezpečnější, celá ta jízdní souprava je klidnější. Další důležitá věc, než se rozjedete, a taky na to můžete zapomenout, vytvořit si takový návyk, že po každý obejdete celý ten přívěs a zkontrolujete, že jste zatáhli muvry, že jsou všechny dvířka zamčený, zavřený, že všechny okýnka nahoře jsou zavřený. Nezapomínat na to, že třeba ty držáky na kola jsou pořádně zabezpečený. Přece jenom je to hodně věcí, které musíte hlídat. A když to nebudete dělat rutině, tak jako při startu letadla pilot všechno kontroluje, tak na to můžete zapomenout. Další věc jsou přídavní zrcátka. Řeknete si, je to 2000 Kč navíc, ale máte mnohem lepší výhled. Náš přívěs má o půl metru na šířku víc než naše auto, a tudíž já s těma přídavnýma zrcátkama dostanu mnohem větší úhel a mnohem lepší rozhled za sebe. A je to výrazně bezpečnější, takže každému doporučuji tuhle investici. Pak je opravdu důležitý jezdit pijanko jako na Harley, nikam nespěchat a držet samozřejmě ty rychlostní limity, které u nás na dálnici můžete jezdit s naším přívěsem až 130 km v hodině, ale to rozhodně nejezdíme. Držíme se kolem stovky, možná 110, a to ještě s tím, že tam máme nějaký ATC, což znamená takový automatický stabilizační systém toho přívěsu. Kdyby se rozkýval, tak se to sklidní elektronicky, což většina přívěsů staršího data výrobu nemá. Takže s tím přívěsem opravdu to nehnát a jezdit pijánko. A nenechat se vyhecovat ani dětma. Musíte to vydržet, i když se zezadu ozývá občas, tati, jeď rychleji, radši udělejte zastávku na nějakém hezkém místě a berte to jako výlet. Co je taky důležitý, a pamatujte na to nejenom při výjíždění z parkoviště nebo u pumpy, ale taky v zahraničí, třeba v těch malých italských městečkách, chorvatských a podobně, ten přívěs při zatáčení nesleduje stejnou stopu toho vozidla, protože je širší, tak vybočuje poměrně zásadně. Takže když jedete pomalu, myslete na to a nadjíždějte si a klidně se nestyďte ani zastavit a jít se podívat nebo požádat spolujezdce, aby se opatrně šel podívat, jestli máte dost místa, aby za váma nezůstaly ležet značky a celý jste si to nevoškubali. Nás to stálo zleva jeden blatníček poškrábaný, zprava jednu takovou tu víčko k tomu vypínači, než jsem na to přišel, když jsem jezdil opatrně.
Takže počítejte s tím a dobře se pojistěte. Doufám, že se potkáme někde na cestách za celou rodinu. Ahoj a těšíme se na vaše zkušenosti a zážitky z cestování.